30 pravá za balík a 30. Pravá 1, váže levá 3. Za ní je 80. Pravá 2, váže levá 1, 50. Pravá 2 kat a 50. Levá 2 přes horizont, 70. Levá 2 do pravé 2 a 30, levá 2. Levá 2 a 120. Pravá 2 tyč, váže levou 2 tyč, váže pravá 2 ne, to mrda. 50, pravá 1, váže levá 2 a 50. Pravá 1, váže levá 1 přes horizont a za ním je 100. Levá 2 dlouhá, váže pravá 2 tyč. Pravá 2 tyč, váže horizont 30, levá 3. 50, pravá 2, 200. Pravá 1, váže pravá 2 přes horizont, váže levá 1 a 120. Pravá 1 dlouhá a 50, retardér. Jo. Váže horizont 50. Levá 1, 100. Pravá 1 přes horizont, 30. Horizont, váže levá 2 dlouhá přes horizont. Jo. Levá 2 dlouhá přes horizont, 50. Pravá 1 dlouhá tyč. Do levé 2 bordel. A 50. Pravá 1, váže levá 1 přes horizont, 150. Levá 1, váže pravá 1 a váže horizont 150. Horizont 50 a pravá 3. Pravá 3 teď. 30. Levá 2. Dlouhá, utáhne tyč. Váže pravá 1 tyč. 80 horizont. Váže pravá 1 dlouhá přes horizont. Váže levá 1 dlouhá, utáhne 3. Za balík. Jo. Do levé 1, 2 za balík a 30 levá 1. Váže pravá 2 tyč. Váže levá 2 a 100. Pravá 2, 3 tyč. Váže levá 1, 30. Pravá 2 dlouhá přes horizont. Jo. Za ním je 50. Pravá 1, do levé 1 a 30 horizont. A za ním je 150. Horizont, váže horizont 50. Levá 1. Do pravé 1. Váže levá 2 tyč. Levá 1, do pravé 1. Váže levá 2 tyč. A váže horizont. Do pravé 1. 80. Levá 1. 100. Horizont 80. Další horizont 150. Ano. A pravá 1. Za ní je 100. Ano. Levá 2 tyč. Teď bude levá 2 tyč. Váže pravá 1. Váže horizont 30, levá 1. A 120. Horizont váže pravá 2. Horizont váže pravá 2, pak 30, levá 2. A 50. Pravá 1 dlouhá. Do levé 2. A 30, levá 2 tyč. Levá 2 tyč teď. Váže pravá 2. Váže levá 1. 30 horizont. Váže levá 1 přes horizont a 30. Levá 2. 100. Horizont do pravé 2 kope. Váže pravá 2. Do levé 3. A je tam tyč. Levá 3 tyč. 80. Horizont 30. Pravá 2. A 250. Budeš mít pravou 1. A za ní je 120. A horizont 30 a levá 3. 50. Pravá 1. 50. Pravá 2. Váže levá 3 tyč.
levá 3 tyč, 120. Levá 1 tyč, 80. Pravá 2 dlouhá, váže levá 2 3 přes horizont, váže pravá 2 tyč, 30, levá 1 dlouhá, váže horizont, do pravé 1 a 120, pravá 1 2, 30, levá 2 tyč dlouhá, levá 2 tyč dlouhá a 50, horizont 50, pravá 1, váže horizont, váže levá 1, do pravé 1 tyč, 50, levá 2 dlouhá, 80, pravá 1, 30, levá 2 tyč, váže pravá 2 tyč, 150, budeme levá 3 tyč teď, Jo. váže pravou 2, váže levá 1, 2 dlouhá, váže pravá 2 dlouhá, dlouhá, přes horizont, 2 dlouhá, přes horizont, váže levá 2 dlouhá, 30, pravá 2 tyč, 50, levá 1 přes horizont, most 100 a horizont 30, pravá 1, váže levá 1, váže pravá 1, 50 a bude levá 2, váže pravá 2 tyč, levá 2, váže pravá 2 tyč, 50, levá 2 bordel, do pravé 1, 50 horizont, do levé 5 za balík, váže pravá 9 a 30 levá 4 za balík, 100, pravá 2 bordel, váže levá 1, 80, pravá 1, váže levá 2, váže horizont 30, pravá 2 kat, horizont pravá 2 kat a 80, pravá 2 3 tyč, váže horizont levá 2 3 tyč, horizont levá 2 3 tyč, váže horizont a 30 levá 4 na most, levá 4 na most, 50, pravá 1, do pravé 2 tyč a 100, horizont, za ním je 50 pro brzdi a pravá 2 3 bordel, 50, levá 1 dlouhá, 50, pravá 2 kat, váže levá 1 tyč, do pravé 2 tyč, pravá 2 tyč a levá 2 3, 80, pravá 2 kat, váže levá 1, do pravé 1, 50 horizont, za ním je 30, horizont a váže levá 1, 100, pravá 2, 50, levá 1 2, levá 1 2, 120, horizont 80 a bacha, pravá 6 za balík. Ano. Padesát pravá 2, váže levou 1, váže pravou 2 3 tyč, do levé 2 tyč, do levé 2 tyč 100, horizont 100, druhý horizont a 500 nahoru. Nahoře je pravá 1 Jo. a za ní 200 kope. Pravá 1, 200 kope. A levá 2 3 tyč povolí. Jo. Teď je levá 2 3 tyč povolí. 200 kope. A bude pravá 2 kat. Pravá 2 kat, do levé 3 přes horizont. 80. Levá 2 přes horizont, váže pravá 3 dlouhá povolí. Dlouhá povolí.
120, pravá 2 dlouhá, 80, levá 2 3, váže pravá 2 tyč, do levé 1, 30 pravá 1, váže levá 2 dlouhá, 2 dlouhá do pravé 2 a 50, pravá 1, váže levá 1, 30, pravá 1, 50 levá 2, kope, teď kope a 250. Levá 1, 80, pravá 1 dlouhá a 50, levá 1 a 30 horizont a 120. A bude pravá 2 kope. Jo. Váže levá 2 přes horizont, 30 pravá 1, 50 horizont, váže horizont a 50 levá 2 3. Levá 2 3. A 80 pravá do levé 6, zasud povolí. Jo. Váže levá 1 dlouhá, 250. Pravá 2, váže horizont a za ním je 100. Pravá 1 2 dlouhá, 50, pravá 2 3, 30, levá 2 dlouhá, váže horizont a 300. A před značkou bude pro brzdi, pravá 6, zabalí. ...80, horizont, váže levá 1, 120, horizont, váže horizont a 50 pravá 1, 80, levá 1, 300, levá 2, levá 2, 120, horizont do pravé 2 a 200 retarder zleva. 200, tak, retarder zleva, 30 pravá 1. 120, levá 2 dlouhá a 100 horizont a za ním je 100 vlevo a pravá 2 3 za balík. Jo. A do levé 3 za balík. 30 pravá 2, utáhne 3, do levé 4 za balík, váže pravá 2 dlouhá a levá 1 dlouhá dlouhá, jsme teď, a do pravé 3 za balík. ...50, pravá 2, 50, levá 2, 150, pravá 2 3 tyč, váže levá 2 dlouhá, 80, horizont, 50, pravá 1 dlouhá, 50, levá 1, 50, pravá 2 3 tyč. To je ta naše vole. Váže levá 1 2 dlouhá přes horizont, váže horizont, 50 pravá 1, do levé 2, do pravé 2, 100, levá 2 přes horizont, váže horizont bacha, 30, pravá 2 3 tyč. Váže levá 3 dlouhá 200, horizont, váže pravá 2 3, pravá 2 3, do levé 3, váže pravá 2, do levé 2 a 50, levé 2, 50, horizont 100 a bude horizont, váže levá 2, do pravé 2, váže levá 1, do pravé 1, 30, horizont, váže levá 1, váže
pravá 1, dlouhá, dlouhá. Dlouhá, dlouhá. A 50, horizont, váže pravá 1 a za ním 150. A bude levá 3. Teď je levá 3. 30, pravá 3, 120, levá 2, dlouhá, dlouhá, váže pravá 1, 50 a pravá 3, 4, 80, levá 2, tyč, váže pravá 2, tyč, 80, horizont 30, 30 a levá 2, váže pravá 1 a 100 cíl, do levé 1.